tak pojďme se bavit o reflexi učitele, pojďme se bavit o tom, že ne vždy se všechno povede a že je to vlastně v pořádku, že ne vždy se všechno povede. Tak, já bych jenom poprosila, jestli může někdo popostrčit tu prezentaci dál, děkuju. Tak, já mám tu prezentaci hodně obrázkovou, takže je taková spíš doplňující k mým slovům. To, co vidíte na obrázku, je třída, kterou jsem učila v rámci Global Teacher Prize. Tohleto je ukázková hodina. Já jsem se zúčastnila loňského ročníku. Mimochodem, pokud si můžu dovolit malé reklamní okénko, přihlašte se do Global Teacher Prize a přihlašujte tam dobré učitele, které znáte, protože si myslím, že je to dobrá cena, která velmi pozvedá povědomí o dobrých učitelích a to je věc, které není nikdy dost. A já díky té účasti v tom finále mám spoustu vzpomínek, spoustu nových kontaktů a taky krásné profesionální fotky z výuky. Jako kdo z vás to má, nebo kdo z nás to má, mít krásně profesionálně nafocenou výuku, takže rozhodně doporučuji i pro toto. A já jsem sem tu fotku dala proto, že si pamatuju, jak moc nervózní jsem na tu hodinu šla. Když si představíte, že v té třídě bylo 15 dětí, byla jsem tam já a bylo tam nějakých 12 členů štábu, z toho třeba pan nejvyšší český inspektor Zatloukal a podobné kapacity, tak se úplně necítíte, jakože do té třídy se vám jde dobře. A v téhle situaci mě strašně podpořili tihle moji prváci, protože my jsme si před hodinou řekli, že se vlastně jako budeme snažit předstírat, že tam ten štáb není. Takže já jsem přes ně předstoupila a v angličtině jsem se jich zeptala, jestli by mi mohli říct, co je na dnešní hodině jiného než obvykle. A oni s kamennou tváří řekli, jste namalovaná a to obvykle nejste. Takže velmi dobře schodili to, co tam bylo a celá ta hodina se velmi vylepšila. Já tím chci jenom říct, že sebereflexe učitele je i v tom, že vlastně nemusíte být vždycky ze každých okolností perfektní a ani nebudete. Je dobré se s tím vyrovnat a je dobré s tím umět pracovat. A to je věc, o které bych tady chtěla mluvit. Jak s tím nějakým způsobem pracovat. Já když jsem nastoupila po vysoké škole a myslím, že tu zkušenost má většina z nás, kdo kdy učil, tak zpětně si myslím, že jsem byla úplně fakt strašlivá učitelka. I když jsem se velmi snažila, tak samozřejmě mi chybělo spoustu věcí, které jsem se učila postupně. A pak mám ve svém životopise nějakou desetiletou mateřskou dovolenou pauzu a potom jsem nastoupila na střední odbornou školu, což byla největší škola a tvrdím, že každý učitel by měl jít učit na základku, na střední odbornou školu, měl by vyzkoušet těch stupňů a druhů víc, protože vám to hodně dá. A tam zjistíte, že potřebujete úplně jinou didaktiku, než potřebujete třeba na gymnáziu, že věci, které fungují na gymnáziu, tak nějak automaticky vám prostě ta střední odborná škola nesní. A ty žáci to nevezmou, takže se musíte nějakým způsobem hodně učit. Aha. Teď tady mám, že není, že je špatně rozumět. Je to lepší? Zkusím. Já teda slyším moc pěkně, nevím, jak ostatní. Aha, tak kolega píše v chatu, tak nevím, jestli je to dobře. Tak to bude lokální, to mě uklidnilo. Tak super. Jsme klidní. Já jsem trošku nervózní, ale jinak v pořádku. Tak, jestli můžu poprosit o další slide, paní Ketlíkou, nebo kdo to posouvá, ano, děkuju. Tak já si dovolím tady trochu představit prostředek k reflexi v distanční výuce, který já jsem používala hodně a vlastně mi přijde, že by se hodil i sem, takže jakkoliv bych nechtěla tady organizátorům narušovat tu jejich ideu se sdíleným dokumentem, tak pokud chcete, tak můžete zkusit i Slido.com. Funguje to úplně jednoduše svým mobilním telefonem. Buď to vyfotíte ten QR kód a on vás rovnou zavede. Hashtag je Petra, protože mě nic originálnějšího než moje křestní jméno nenapadlo, omlouvám se.
A tam můžete položit otázku, která mě se tady zobrazí ve vedlejším okně, klidně je potom nakopíruju, nebo já doufám, že nějaké otázky budou a dostaneme se k tomu. Takže, anebo můžete jít vyloženě na slido.com a dát hashtag Petra a jste tam úplně stejně a tu otázku použijte, položte, pokud chcete, nechte si to otevřené a třeba některé k vám přijdou v průběhu toho, co si tady budeme vyprávět. Mimochodem Slido jsem používala ve výuce a používám poměrně často, protože je to velmi vhodný způsob zpětné vazby. Zejména v tom smyslu, že ta zpětná vazba může být anonymní, což pokud se svými studenty se zpětnou vazbou nějakým způsobem pracujete, tak nespůsobuje problémy. My máme předem vyjasněno, že na neslušně a nevhodně položené otázky se neodpovídá, ale zároveň to nastavuje velmi bezpečné prostředí na to, že se opravdu můžete zeptat, na co chcete. Můžete jako student říct, že se vám ta hodina třeba vůbec nelíbila a můžete taky říct, proč. A může se tak dít velmi rychle, bezprostředně a pro ty studenty s nějakou absolutně minimální námahou, protože cokoliv je na mobilním telefonu, tak je relativně populární. Takže určitě doporučuji, pokud neznáte, tak to zkuste ve výuce využívat. Je to opravdu velmi intuitivní a jednoduché. Na slido.com si založíte svůj účet a jenom si tam vytvoříte hashtag té, které události, kterou děláte, takže to může být prostě hashtag na hodinu, kterou máte, nebo na kurz, který jste pořádali, nebo na výlet, který byl. A ti, kteří se tam přihlásí, tak vám tam mohou zanechat jakýkoliv vzkaz, můžou napsat svoje jméno, ale nemusí. Z mého pohledu je to velmi dobrá zkušenost a pan Janata už pokořil QR kód, po případě se tam dostal přes slido.com a dal ten hashtag, takže já se k těm otázkám potom dostanu. Takže pokud by vás to zajímalo, tak určitě můžete tímto způsobem položit otázku nebo ji položte v tom sdíleném dokumentu, což mi ale jinak obecně nepřijde úplně nejšťastnější varianta v takovémto fóru. Tak, můžeme poprosit o další obrázek? Tak, já možná budu tady obviněna z dětinskosti, ale mám tady pro vás medvídka Pooh, což je takový můj oblíbený hrdina, jelikož jeho schopnost reflexe je ohromná. Jako medvídek Pooh se umí jakoby úplně nejlíp pochválit a je se sebou spokojený. A pro mě je medvídek Pooh poměrně důležitá věc v mé pedagogické kariéře, protože on je za všech okolností laskavý. A já si myslím, že ta laskavost vychází z toho, že je sám se sebou vyrovnaný a spokojený. Takže pro všechny učitele buďme prosím trochu jako medvídek Pooh. Když se teď paní Keclíková přehodí ten slide na další, tak medvídkovi Pooh přibude jeho oblíbené heslo I'm short and fat and I'm proud of that, což znamená, jsem malej a tlustej a jsem na to hrdej. Čímž nechci říct, že by někdo měl být hrdý na to, že je špatný učitel, ale na druhou stranu pojďme si spíš říkat, v čem jsme jako učitelé dobří a co nám jde. Sdílejme tu dobrou praxi, ale je důležité dívat se na sebe laskavě. Dívat se na sebe laskavýma očima a já se moc přimlouvám za to, abyste to dělali a abyste takové přívětivé oči poskytovali i ostatním. To je jedna věc, která mi přijde v té sebereflexi nějakým způsobem důležitá, protože nějaké sebemrskačství, jakože po každé hodině si napíšu, co všechno se mi nepovedlo a co jsem zase zvoral a zase mi to nešlo, není asi cílem toho, co bychom chtěli. Profesionální učitel ví, co už umí, ví, co mu jde, a ví, na čem ještě potřebuje pracovat. To jsou tři věci, které jsou relativně jednoduché a ty věci, na kterých potřebuje pracovat, by si měl stanovovat postupně. A to znamená, neměl by si na sebe nabalit velikou hromadu cílů ve smyslu do roka obsáhnu formativní hodnocení, předělám všechny školní vzdělávací programy a ještě k tomu vymyslím dva projekty, ale měl by si stanovit jeden cíl. Já jsem třeba loňským cílem mého školního roku
bylo zařadit do každé svojí hodiny opravdu reflexy od studentů. To znamená, že jsem začala tím, že jsem si tu reflexi natvrdo psala do přípravy, jakože opravdu jsem si tam psala čas, ve které musím tu hodinu ukončit a věnovat se té reflexi. A teď už se děje to, že to dělám automaticky a zautomatizování je vlastně první krok k tomu na cestě k úspěchu, pak už prostě o tom neuvažujete a děláte to pořád. Co se distanční výuky týče, tak tam si myslím, a i takové téma tohoto dnešního odborného panelu nebo toho našeho povídání zde, a mně se moc líbí, že je tam napsáno, že jsme v tomto všichni začínajícími učiteli, protože to zároveň podle mě docela symbolizuje tu pokoru, kterou bychom v přístupu k té výuce měli mít. A v té distanční výuce jsme ze dne na den byli vrženi do situace, kterou jsme nečekali, to všichni víme, nějakým způsobem jsme se s ní poprali. A já jsem odhodlaná si myslet, že jsme se s ní poprali nejlíp, jak bylo v našich silách. To znamená někdo líp, někdo hůř, ale důležitá je cesta, kterou jsme ušli. A já skoro nevěřím, že by v České republice byl někdo, kdo se vůbec nějak neposunul. Takže doufám, že byť by to bylo jenom o píďu, jak říkají moje malé děti, tak každý z nás se nějakým způsobem posunul a to vnímám jako pozitivní. Co je důležité, pokud prostě hodnotíme nějakým způsobem, jak jsme si vedli v té distanční výuce, a ten můj příspěvek by měl být o reflexi, takže nějaké jakoby zpětné hodnocení, tak já už jsem se na toto téma zúčastnila x diskuzí, jelikož moderuju na Facebooku skupinu, která se jmenuje Učitelé Plus, tak tam se to vlastně jakoby reflektuje denně, sdílí se tam dobrá praxe, ale někdy to může působit tak, že máte pocit, že všichni kolem vás to zvládají úplně výborně a vy jediný si prostě s tou distanční výukou nerozumíte, nejde vám to. Třeba vás to dokonce i nebaví a strašně moc toužíte se vrátit zpátky do té třídy a vidět ty děti a nekoukat už jenom na ta kolečka. Přátelé, bych ráda řekla, že to je prostě absolutně normální stav, který prostě nastává u mnohých z nás, akorát se úplně nezdílí. Já nevím, jestli si na odborném panelu můžeme dovolit jedno sprosté slovo, ale odhodlám se, když to sprosté slovo bude v angličtině. Odhodlávám se zejména proto, že jeho autorem nejsem já, ale Dan Pražák, takže se odvolávám jaksi na autoritu vyšší a člena tady odborného dohledu. A Dan říkal, že by možná bylo fajn v rámci sdílení učitelské praxe nastavit takový fuck up Friday, ve smyslu, že by se každý pátek třeba sdílelo i to, co se vám nepovedlo, s nějakou jakoby reflexí, protože až příliš často zažíváme, a zažívám to i já, že když žijete na síti, hodně jste veřejně, se snažíte propagovat svoji profesi, sdílíte dobrou pořád dokola opakovaně, tak opravdu to mnohé učitele odrazuje od toho, aby také sdíleli, protože prostě mají pocit, že tady je člověk, který je strašně skvělý, všechno se mu vždycky povede a za každých okolností je úplně nejlepší a nikdy nechybuje, ono to tak prostě může vyznít. Ale není tomu tak. Já jsem měla několik momentů, kdy jsem chtěla zaklapnout notebook a zaklapnout notebook bylo ještě to jemné, chtěla jsem ho třeba i vyhodit z okna a prostě už v té distanční výuce nepokračovat. A je důležité si uvědomit, že to je normální, nechat to projít, dát si distanc a nějakým způsobem se s tím popasovat. Není na tom vůbec nic špatného a apeluji tady na tom, abychom to dělali, abychom jako učitelé sdíleli i tu reflexi. To znamená, mně se tohle nepovedlo a teď se snažím najít způsob nebo důvod, proč se mi to nepovedlo. Když poprosím paní Keclíkovou o další slide, tak tady je to poměrně odborně vypsané,
A je to klasický ELECT model toho, jak by měla ta reflexe probíhat, to znamená nejdřív proběhne nějaké jednání, to je ta action, pak se zpátky díváte na to jednání, které proběhlo, to je to looking back, a pak si uvědomíte, co se tam dělo, jsou takové ty aha momenty, každý z nás je má, kdy si říkáš, jo, aha, vlastně ono to bylo takhle, a potom je to C-čko, to je vytvoření nějakých jiných postupů jednání, co jsem měla udělat jinak, nebo co jsem mohla udělat jinak, protože ono to není jenom o tom, co jsem měla, ale co jsem mohla. A na konci by mělo přijít to, že se pokusím příště to vyzkoušet, jak by to jinak mohlo probíhat. A to je jenom takové rychlé shrnutí, není to nic, čím bych vás chtěla zahlcovat, protože jsem přesvědčená, že kdybychom se o tom bavili, tak to dáte dohromady i sami, takže to neberte jako nějaký jako pevný model, i když Kortágen, který vymyslel tenhle model, říkal, že člověk je vždycky najednou schopen si zapamatovat jenom 5 kroků. Ne, nadarmo je tahle ta jeho metoda sebereflexe nebo popis té sebereflexe 5kroková a docela dobře se to podle těch písmen pamatuje. Takže to je přesně to, co bychom měli dělat a jakým způsobem by ta sebereflexe měla probíhat, když se bavíme o sebereflexi jako takové. Když se posuneme na další slide, bezva, tak to je věc, kterou já mám na nástěnce. Máte nástěnku ve škole? Jestli máte, tak máte někdo nástěnku svojí nad psacím stolem nebo něco, kam si píšete, něco, co vás zaujalo? Já si myslím, že už se to dneska úplně nedělá, ale dost často tu nástěnku vidím a vlastně mě k nástěnce inspiroval Slávek Hora svojí větou jen blbec opakuje stále stejné chyby, kdy jsem pocítila potřebu si jí dát na nástěnku. Takže nástěnka učitele není vůbec špatná věc a já jsem ráda, že ji nad stolem mám a podobné věci si tam připichuju a fakt mi to docela pomáhá v tom, abych si zapamatovala ty věci, které jsou pro mě důležité a abych je pořád měla na očích. Tak, pak mám tady dotaz v tom dalším slajdu, bych se chtěla zeptat, jestli víte, co je tenhle obrázek. Kolega Pražák nebude odpovídat, protože ten to určitě poznal. Tak a potřeba bych, abyste někdo odpověděl, protože takhle mluvím do těch koleček a nemám žádnou zpětnou vazbu a to je docela strašně nepříjemné, takže zkuste vymyslet, jestli víte, kdo to, co to je, nebo napsat do chatu klidně, takhle rychle. Já si myslím, že je to křtitelnice. Dobrý pokus, nevím, na koho mluvím, omlouvám se, dobrý den, ale není to křtitelnice, i když to k tomu má poměrně blízko. Tak máme nějaký další pokus? To, že se kolegyně zeptala, anebo nabídla odpověď, je dobře, protože dejme tomu, že se pohybujeme v nějakém bezpečném prostředí a nebála se zeptat, i když třeba ta její odpověď nebyla správná, nebo nebála se odpovědět. Takže pojďme si prosím potvrdit, že se tu všichni cítíme dobře a jsme v bezpečném prostředí a zkusit nabídnout nějakou další odpověď, co by mohlo být na tom obrázku. Máme ještě tady studnu nápadů. to je dobrá věc. Studna nápadů. No, ale vlastně to skoro tak je, protože tahle ta věc, kterou jsem vám tady zobrazila, je je myslánka. Děkuji Věřené Zbedové. Vyhrává klíčenku, nebo nevím co, nemám nic, tak může si uvařit kafe k příštímu příspěvku. Ano, je to myslánka. Myslánka je takové úplně geniální zařízení, které měl, pokud se nepletu, Brumbal ve své pracovně. Je to taková věc, kam si můžete odkládat myšlenky, které nepotřebujete, nebo kterých se potřebujete zbavit, které vás tíží, nebo také ty, které si potřebujete prohlídnout, protože oni se v té myslánce dají nějakým způsobem prohlídnout a vidíte je ze všech stran. Myslánka je vlastně taková úplně nejlepší metoda sebereflexe, kterou můžete mít. Bohužel prostě nejen, že nikdo z nás není Brumbal, což je škoda,
ale protože Brumbál je fakt jako pedagogický lídr numero uno, ale zároveň bohužel nemáme možnost si prohlížet svoje myšlenky, které by nám plavaly v nějaké myslánce. Na druhou stranu se to můžeme naučit, pokud budeme prostě dobře používat metodu sebereflexe. Můžeme se to naučit i ve spolupráci s druhými lidmi, to znamená, budeme to třeba sdílet s dalšími učiteli. To je věc, kterou nevím, jestli český učitel moc neumí, nevím, jestli obecně učitel neumí, ale já se pohybuji mezi českými učiteli a je to věc, se kterou, myslím si, hodně bojujeme. Takže rozhodně se toho nebát a když se přesuneme na ten další obrázek, bude to předposlední, tak já vás tady vyzývám k tomu, abyste si vidíte, že Brumbál odkládá svoji myšlenku a skoro bych neřekla, že se u toho cítí dobře, ale na druhou stranu zkusme si pokud budete tak odvážní, popsat hodinu, která se vám během distanční výluky opravdu povedla a popište i hodinu, která skončila katastrofou. Já děkuji paní Kuchyňkové, která tady píše, že máme správné odpovědi na myslánku i na YouTube. To jsem ráda, že je Brumbál takhle populární a myslánka takhle známá. Fakt mě to těší. Tak, máme tu někoho statečného, kdo by sdílel, a to je jednodušší, sdílet hodinu, která se vám opravdu povedla během distanční výuky. Ať už jste to čekali, nebo ať už to vlastně bylo překvapení, jakože jste opravdu nečekali, že by se něco takového mohlo povést, ale povedlo. Měli jste z toho úplně super pocit, nabilo vás to na několik dní potřebu. Byla taková dopředu, byla taková hodina během toho pro mě poměrně dlouhého, skoro tříměsíčního období, při kterém jsme neviděli svoje žáky a studenty face to face, ale viděli jsme je jenom prostřednictvím těch koleček na obrazovce, protože ne každý si úplně zapnul kameru. Tak byla taková, je tu někdo, kdo by chtěl sdílet svoji nějakou povedenou hodinu? Tak vždycky těžké. Úplně to nevypadá. Úplně to nevypadá, já mám když tak nějakou připravenou svoji, ale fakt jsem úplně doufala, že se třeba někdo odhodlá zapojit. A slečna paní Tocháčková to zachránila, určitě ten typ, co to vždycky nevydrží a pak je členem výboru SRPŠ nebo takový prostě to, co nikdo nechce a čeká se, že bude. Tak já vám moc děkuju, dobrý den a poslouchám. Jo, dobrý den. Doufám, že mě dobře slyšíte. Úplně to není jako samozřejmě celá hodina, nicméně já učím dějepis a přestože mám zatím jenom šestáky, tak já se snažím je vlastně fakt jako přes ty dějiny ukázat kritické myšlení a to, jakým způsobem ten život není černobílej a tak jsem si tak hezky jako s nima naběhla v tom prvním pololetí, že jsem jako odmítala to opustit. Takže jsem je fakt jako každý týden měla s nima online hodinu a nejkrásnější bylo to, že vlastně přišli, jo? Přestože to fakt nebylo povinný, tak vlastně to, že přišli. A potom si zvykli třeba na systém té prezentace, že vlastně věděli, že tam jsou vždycky žlutý otázky a že prostě ty odpovědi na ty otázky můžou někde hledat nejdřív jenom v učebnici, anebo na tím prostě taky museli jako přemýšlet. Takže to bylo úplně nádherný potom, že oni se buď to mi to psali do chatu, anebo fakt se přihlašovali, nebo já jsem je vyvolávala. Takže vždycky teda po té páteční hodině jsem sice byla jako hrozně unavená, bylo to strašně vyčerpávající, to fakt jako všechno ukaučovat, ale hrozně nabitá do toho a potěšená, že ten vztah prostě tam nějak jako je, nejenom teda mezi mnou a těma dětma, ale že prostě na tu historii opravdu si tu chvíli udělali a bylo to strašně příjemný a to je to, co mě vždycky nabíjelo. Já vám moc děkuju. Jste řekla jednu velmi důležitou věc. Jednak je to moc hezká zkušenost a mám podobnou a vím, jak to moc potěší. Ale řekla jste, že tam ten vztah je. A já si myslím, že to je jako opravdu jako důležité uvědomit si, že jako učitelé já neumím učit bez toho, aniž bych měla k těm dětem vztah. A oni vlastně i ten vztah chtějí, takže já se snažím ho mít. A samozřejmě to je něco, co úplně online nevytvoříte, ale musíte navázat na to, co jste měli v té době před
tím, než jste do toho onlineu přešli. A je to hrozně nabíjející. A já, když už se zatím ještě nenašel někdo, kdo by také sdílal svoji jako super zkušenost, tak já mám v prvním ročníku studenta, mám první ročník na angličtinu, který je úplně skvělý. Já v podstatě nevím, co s nimi budu do čtvrťáku dělat. Tedy jako vím, ale nepotřebují se už jako příliš nějak dál posouvat. A je tam jeden kluk, který ačkoliv nikdy nebyl v zahraničí, tak má opravdu jako výbornou angličtinu, úplně ukazuje to, že dnešní doba prostě těm dětem umožňuje, pokud chtějí, tak si ji najít. A navíc zná všechny idiomatická spojení, je prostě místy lepší než já a to bez nadsázky a je vlastně radost ho učit. Na druhou stranu v těch online hodinách byl vždycky strašně pasivní, takže já jsem v rámci nějaké diskuze vždycky vykonstruovala nějakou strašně dlouhou otázku, na kterou jsem se ho zeptala, protože první, co v distanční výuce zjistíte, že se musíte ptát adresně, že když se budete ptát do třídy, tak nikdo neodpoví. Je to trochu podobné, jako když vás vyzývám tady, abyste něco sdíleli, tak kdybychom se viděli do očí, tak myslím, že zlomím v úvozovkách trochu víc lidí, než se mi to daří takhle přes obrazovku. Takže jsem vždycky vyprodukovala strašně dlouhou otázku a on vždycky řekl, yes, nebo no. A mně se povedlo najít téma úplnou náhodou, které se ho bytostně dotýkalo, což bylo vystoupení jednoho rapera v rámci Black Lives Matter. A on prostě 10 minut nádhernou angličtinou hovořil o textech toho rapera a já jsem jenom zírala, co z něj padá. Takže někdy buďte trpěliví a počkejte si na ten moment a ono to přijde. Tak, teď tady mám, trošku se bojím, ale říct, popište hodinu, která skončila katastrofou, tak já samozřejmě můžu vybrat si ze svého portfolia jako mnoha hodin, které skončily katastrofou a nebojím se to říct a nevím, jestli je natolik bezpečné prostředí, aby to někdo sdílel tady, ale zkusím to se zeptat, jestli někdo chce sdílet hodinu, která se prostě úplně nepovedla. Třeba, že by kolega Pražák podpořil Fuck Up Friday a sdílel něco, co se mu nepovedlo. Tak já když už jsem byl vyzván, tak samozřejmě rád zareaguju. Já jsem nad tím přemýšlel, protože na naší škole jsme primárně jeli asynchronně, to znamená, připravovali jsme ty materiály tak, aby si k ním žáci mohli přistupovat vlastně ne v reálném čase, ale tehdy, když potřebují. Mám takové dva momenty, které mi přijde veselé sdílet. Ten první byl, že jsem si připravil celoškolní stream, kde tedy to bylo synchronní, všichni tam byli připojeni. Vycházel jsem ze zkušenosti, kdy jsem pracoval jako dobrovolník s dětmi ulice v Kongu. Měl jsem to, myslím si, našlapané různými informacemi, zkušenostmi a podobně. A když jsem pak se ptal dětí na zpětnou vazbu, tak jsem se dozvěděl, že to nejzajímavější bylo, že mi to sluší víc s fousama, než bez fousů. Každopádně to, co se mi vlastně fakt nepovedlo, bylo, že uprostřed té asynchronní výuky, kterou jsme dělali, mně přišlo důležité, aby se ty děti viděli, aby se žáci viděli i face to face, aspoň na těch kamerách, a tak jsem dělal třídnické hodiny. A jedna z těch prvních byla taková, že vlastně jako nikdo nemluvil, málo kdo si zapnul ty kamery a bylo to hodně nepříjemné. Já zároveň ve své třídě, kde jsem třídní, kterou jsem přebral v půlce tohoto školního roku, tak se snažím hodně pracovat na tom, aby se kluci a holky bavili dohromady, protože to tam moc nefungovalo. A troufnu si říct, že do února se mi tam povedlo udělat nějaký posun a já jsem najednou teď zase cítil, jak skrz ten online a skrz to, že ty holky jsou tam komunikativnější a ty kluci skoro vůbec, takže na té online hodině vlastně sdíleli jenom holky a kluci maximálně něco napsali do chatu, tak jsem si uvědomil, jak ta propast se tam zase tvoří. Tak z toho jsem měl pak takový ten pocit, jako tyjo, tak dané, tohle se nepovedlo, tohle si podělo. Tak, to jsem chtěl sdílet. Mm-hmm. A Dané, aby to nebylo tak pesimistické, bylo tam nějaké poučení, jako vidíš třeba teď po nějaké době z toho nějakou cestu ven, nebo ještě pořád ne? Protože to je taky možný, že ještě prostě člověk jako prostě fakt tu cestu nenašel. Já se přiznám, že tu cestu ven zatím jako vlastně nemám pro ten online svět. Já ji mám pro ten offline svět, nebo myslím si, že ji mám pro ten offline svět a těším se na to, že se v pátek konečně uvidíme
byť v omezeném počtu a byť za zábavných hygienických podmínek, ale prostě, že tam budou i kluci a holky a uvidíme se face to face a že můžeme navázat na to, co bylo předtím. Super, tak já moc děkuju, protože sdílení nepříjemné nebo situace, která se vám v hodině nepovedla, je vždycky těžké a zejména sdílení mezi učiteli. Já nevím, jestli jste to zažili, takový ten pocit, že přijdete do kabinetu a říkáte kolegyni, hele, mě to v té třetí B vůbec nejde a to by to s nima šlape, tak můžeš mi pomoct, jako co tam děláš? A opakovaně se mi děje, že ta kolegyně řekne, hele, to já nevím, to si musíš nějak sama vymyslet. A úplně tam nedochází k té mentorské situaci, ke které by dojít mohlo. Ale my se tady vrátíme k našemu tématu, což je sebereflexe a reflexe učitele v období distanční výuky. Já se přiznám, že jsem po té, co distanční výuka začala, svoji sebereflexi nedělala vůbec, protože jsem prostě byla absolutně v uvozovkách vydřená z toho, co všechno mám zvládat a myslím, že to zažili mnozí z nás. Prostě se to nedalo stíhat a na nějakou sebereflexi fakt nebyl čas. Takže po, dejme tomu, třeba 6 týdnech, 8 týdnech, kdy už se to trochu zaběhlo, jsem začala prozkoumávat, co se mi daří a co se mi nedaří. A snažila jsem se vypíchnout ty věci, které se podařily a které si ponechám i v té výuce, v tom reálném a nevirtuálním světě. Takže to určitě ano. A teď jenom tady zareaguju na dotaz Jirky Kilianka, který ho napsal do toho slida. Díky, že to využíváte. Tady kolegyně... Další, jestli mohu poprosit. Děkuju. Ano. Já jsem vám teď nerozuměla. Ale, že jsou tam ještě další dotazy, tak jestli vás mohu poprosit na ně zareagovat. Jasně. Jo, tak jakou sebereflexi vnímáte v distanční výuce, co by mohla zahrnovat? Já jsem teď o tom začala mluvit, ale děkuji za ten dotaz. V tom smyslu, že si myslím, že fakt tady nejsem nějaký mega odborník na sebereflexi učitele, jsem jenom učitel nebo učitelka, která se opravdu jako o tu reflexi dlouhodobě snaží. A pro mě bylo důležité si opravdu jakoby napsat, co vlastně si z té distanční výuky chce přenést do reálu a co rozhodně nechci, co mi to ukázalo. Tak rozhodně si chci přenést některé technikálie, to, že jsme měli nějaké jako sdílené online prostředí, bylo fajn, kde si všichni mohli vypsat, sdílet svoje poznámky. My jsme pracovali v Teamsech, takže to úplně fungovalo skvěle. Rozhodně si ponechám do budoucna zadávání úkolů v Teamsech, který funguje úplně jako perfektně. Myslím, že třeba v Google Classroom to funguje jakoby velmi podobně, takže to jsou věci, které si rozhodně ponechám. Co rozhodně si s online výuky beru jako, že mi vadilo, nešlo mi a nepovedlo se. Bylo rozhodně to, že fakt dělat konverzační angličtinu ve 12 lidech online je poměrně náročné a potřebuju ty lidi vidět naživo, což je takový věc, která by vlastně jakoby mi mohla dojít hned na začátku, ale úplně nedošla. Protože ze začátku jsme byli fakt všichni poměrně nadšení z toho, že máme nějaký způsob, jak spolu můžeme komunikovat, jak se můžeme bavit. A rozhodně bych se vlastně, ukázalo mi to některé vlastně přístupy těch studentů, který mají k té výuce, které bych se jinak nedozvěděla. To není asi nic negativního, ale tak, jak o tom mluvila Barbora přede mnou ve sdílení své dobré zkušenosti, tak se ukázalo, jestli na ten předmět chodí, protože je fakt baví, nebo ne. A já bych se ráda do reálné výuky odnesla to, že myslím na to, že i když v té škole od září zase budou muset být, tak já bych chtěla, aby na těch mých hodinách zároveň i chtěli být. A aby se tam nenudili, aby tam nespali, aby je považovali za přínosné.
A jak už jsem někde říkala, dost často ty hodiny, které probíhají ve škole, vnímáme jako samozřejmost. Prostě každé úterý v 10 hodin je angličtina se třetím ročníkem. A tak to je. A teď nám ta distanční výuka možná jakoby naznačila, že to, že jsme ve škole, to, že se vidíme, to, že máme příležitost si něco předávat vzájemně, není úplně samozřejmost a je to dobře. Jirka se ptá teda na ty překážky v online výuce z pozice učitele. Já musím otevřeně říct, že největší překážky byla nepřítomnost dveří v mé pracovně a mé 4 děti v domácí výuce. To je samozřejmě jako pravda, že pokud prostě vysíláte třeba v průměru 3-4 hodiny denně, tak jak jsem to měla, tak vlastně zjistíte, že na své vlastní děti prostě jenom pořád křičíte nebo zvyšujete hlas, aby šli pryč a nechali vás vysílat, takže jsem potom vlastně musela nějak kloubit ty svoje možnosti s tou distanční výukou a prostě ty hodiny ubrat. Proto třeba úplně, když bych měla reagovat na ten první příspěvek pana ředitele Sáblíka, tak si úplně nemyslím, že prostě ten online je všespásný. On někdy dobře promyšlená a synchronní výuka může být mnohem lepší než špatně vedený online, ale to předpokládám, že víme všichni. Takže já jsem potom ubrala ten počet těch hodin a myslím, že se ulevilo jak studentům, tak mě a mým vlastním dětem rozhodně ano. Co vím, ještě Jirko, abych to dopověděla, překážky mých kolegů, protože já jsem poskytovala ICT podporu našemu pedagogickému sboru, který čítá zhruba 40 členů a jehož věkový průměr je prostě takový, jaký je, vzhledem k tomu, jak to v českém školství máme. A musím říct, jakože klobouk dolů, jak prostě i ti starší učitelé se snažili s tím poprat. To znamená, že prvních 14 dní vlastně jako tady nepřetržitě zvonil telefon a někdo něco potřeboval a pořád jsme si sdíleli obrazovky. Ale všichni do toho šli. Všichni měli, jakoby, nevím jestli touhu, ale snahu se to prostě naučit a neuvěřitelně se posunuli a věděla jsem, jaké mají překážky a to bylo zejména jako to, že vlastně vůbec třeba nevědí, jak jako funguje internet, jak funguje online, jak fungují některé věci. Opravdu jako maximum třeba pro ně byl mail, tam ten handicap byl opravdu jakoby velký, já jsem si to představovala, jako když prostě najednou máš plavat a v životě si opravdu neviděl vodu, takový trošku kokosy na sněhu a myslím si, že to pro jim jsou hrozně těžké a fakt obdivu za to, že to dali. Překážky byly i technické, ještě jenom bych to dořešila, s tom už taky pan ředitel mluvil, že ne každý učitel má teda třeba doma takové vybavení nebo školní vybavení, které by mohl. Tak jak se někdo nadechuje, tak chce patrně něco říct. Já jsem chtěl jenom za sebe poprosit, že se nám trošku chýlí čas. Tak jo, určitě. Já při tom účastníkům, že paralelně máme možnost zase reagovat na jednak na příspěvek a na výstupy. A my to můžeme teď společně komentovat a ostatní mohou pracovat v online prostředí. Tak vy se tam můžete napojit a dokončit, omlouvám se. Jasně, nic se vůbec neděje. Tady jenom ještě jakoby kolegyně sděluje, že neznala Slido, tak opravdu ho používejte, to bych byla ráda, nebo jakkoliv oživit prostě tu reflexi je vždycky dobře. Pak tady někdo sdílel svoji dobrou zkušenost a pak už tady nic dalšího není ve Slidu, tak já nevím, jestli v tom dokumentu, co má SIPO, který teď já nemám otevřený, je ještě nějaký dotaz nebo něco, na co je třeba reagovat a oba dokumenty najdeme v chatu. Já už roluju, pane Janeto. Děkuji moc a už tam ostatní mohou vpisovat. A já tady možná mám ještě jeden dotaz, který je jako zajímavý. Jak a kdy jste pracovala se zpětnou vazbou od žáků studentů? A to je velmi dobrý dotaz. Děkuji kolegyni nebo kolegovi MJB. A já jsem vlastně dvakrát nebo třikrát za dobu té distanční výuky, to mi přišlo hrozně dobré a je to vlastně něco, co si tak já odnesu, zrušila ty online hodiny jako takové. A se všemi studenty, které učím, jsem si naplánovala one-to-one. To znamená, že jsem měla na každého 20 minut prostě na rozhovoru mezi 4 očima. A u mě tedy podníceno tím, že učím angličtinu, takže se to vlastně dalo počítat, protože jsme ten rozhovor vezli v angličtině jako probíhající výuka.
A bylo to hrozně dobrý, protože jsme vlastně jeden na jednoho dokázali zreflektovat to, co nám vyhovuje. Většinou jsme si upravili nějaká mínění, nějaké předsudky, které jsme si jeden o druhém udělali v průběhu té distanční výuky. Někdo mi třeba vysvětlil, proč nemůže chodit na všechny ty online hodiny, ale nechtěl to říkat před třídou, ale v tom prostředí mezi námi dvěma, které pro něj už v ten moment asi bylo třeba bezpečnější, to dokázal říct. A jak s tou vazbou pracuju? Ještě jenom dotaz na, vždycky si dělávám normální jako hodnotící dotazník od studentů na moji výuku na konci každého pololetí. Ten dělám normálně elektronicky, to znamená buď to v Google Forms nebo já v Microsoft Forms. A dávám tam hodně otevřené otázky, to znamená, nedostanu z toho asi nějaký koláčový graf, který by mi řekl, kolik procent dětí je spokojeno, kolik je nespokojeno, kolik procent dětí by chtělo víc videí do výuky, ale dozvím se spoustu dobrých věcí. Dozvím se taky spoustu někdy nepříjemných věcí, které se mi třeba nečtou úplně dobře, ale vždycky mě to posune dál a jsem vděčná a vždycky to pak tomu studentovi nebo studentce zpětně reflektuju, jsem vděčná za to, že vlastně najdu odvahu napsat i ty věci, které se jim příliš nelíbí a vlastně dost často vyplňují i svoje jméno, takže i když na tom netrvám, takže se vlastně dá i zpětně k tomu nějakým způsobem vztahovat. Takže určitě se zpětnou vazbou od studentů pracujte, má to rozhodně velký smysl. A já jsem tam měla ještě poslední slide, jestli jenom ho ukážeme. Super, jsem taková trošku infantilní, dneska medvídek, půl Harry Potter a teď je Toy Story. Sdílejte s ostatními učiteli. Já jsem za tu dobu distanční výuky vlastně zjistila, že pokud to opakovaně nabízíte a sdílíte a kolegům doporučujete, že to jakoby najde odezvu a i ti velmi váhaví nakonec třeba si chodili vzájemně do hodin, jakože se prostě navštívili v té online hodině a dokázali si říct, nebo já jsem zvala kolegyni na své hodiny a potom jsme se o tom bavili zase online, ušetřilo nám to jakoby spoustu času, který bychom si třeba v té běžné výuce denně nenašli. Takže you've got a friend in me, máš ve mně přítele, si myslím, že by v pedagogickém sboru mělo platit. Někdy v pedagogickém sboru spíš platí učitel učiteli vlkem. To si myslím, že jsme zažili úplně všichni, ale pojďme to měnit a pojďme to měnit tím, že my budeme sdílet a bude se to vracet zpátky. To je tak jako všechno, co jsem tady dnes chtěla říct. Takže abych nebyla dlouhá a děkuji za pozornost a přeji krásný den, to rozhodně.